Zdravím vás, dámy a pánové, mé jméno je Frajer, ale to už určitě znáte a já vás vítám v tento krásný večer a víte, v čem je tento večer zajímavý? No, budete se možná divit, ale dnes je poslední den v roce, poslední den hodnocení kanálu v roce 2021, protože již o půlnoci přesně oslavíme příchod nového roku, rok 2022, který ovšem musí být stejně tak úspěšný, jako byl letošní rok. Já bych vám chtěl ale strašně moc poděkovat nejdříve za vaši podporu, lidi jste opravdu skvělí, nečekal bych to. Sice bych byl radši, kdyby jsme dosáhli už těch 1000 odběratelů, nicméně může to počkat a třeba právě rok 2022 bude onen ten osudný rok, kdy tohleto číselko krásné chytneme. Nicméně jsem splnil přání asi některým z vás, kdo samozřejmě nebude v tomto hodnocení, může mi opět napsat do komentářů vaše jméno kanálu a můžete být samozřejmě v dalším díle. Co se týče samotných lidí, tak dneska jsem vybral opravdu všechny a mám pro vás takovou menší perličku, ukázku toho, jak by měl vypadat pravý kanál na platformě YouTube. Ale to samozřejmě až o něco později. Nyní se prosím pohodlně usaďte, dejte si něco dobrého k pití, případně k snědku, protože začínáme. Mé jméno je Frajer a já vás vítám u posledního hodnocení kanálu v roce 2021. Oh, let's go! Jako první kanál tady máme kanál Tarzání, který má 48 odběratelů. Co se týče samotného jména, samozřejmě jméno je na každém z vás. Banner a celkové logo. Samozřejmě co se týče samotné tematiky sedí, ale ovšem kvalitou už je to o něco horší. Nevím, jestli se jedná o schválně filtr, jak bych řekl blbě česky. Nicméně jedná se mi o to, že prostě rozjetý banner, špatná kvalita, blbé oříznutí dělá opravdu hodně a myslím si, že do grafiky byste mohli investovat trošičku více času a možná, že ten kanál bude vypadat zase o něco líp. Co už je ale samozřejmě, co se týče těch miniatur, tam už jsme úplně v jináčí kategorii, dámy a pánové, a ty zhlédnutí tomu samozřejmě nasvědčují. Tento kanál má potenciál, jenom prostě musí být lepší grafika. Co se týče samotného obsahu kanálu, topovka. Opravdu topovka, můžu vám říct, že prostě je to super, je to sledovatelné, nezameškal jsem pomalu žádnou minutku. Je to prostě fakt super kanál, který si zaslouží vaši podporu a myslím si, že je v něm skryto i mnohem, mnohem víc. Dámy a pánové, pokud bych měl zhodnotit tento kanál, tak při dnešním dni mám celkem aj skvělou náladu, mám tady dokonce připravený krásný pohárek, který mi k tomu dává ještě, takže za mě, škoda té grafiky sice, toho loga a banneru, ale dá se to spravit, nicméně já si myslím, že krásných 9 z 10 je opravdu nádhera a věřím, že tenhle kanál to určitě dotáhne dál, jenom musí prostě vyzdvihnout ten potenciál grafiky nahoru a ono se to časem určitě projeví. Každopádně nekončí, jo, nemá to smysl, počkej si, protože jak se říká, kdo si počká, ten se dočká, tak je to správně přeci jenom. Takže nevzdávej to, uprav si grafiku a uvidíš, že to bude zase o něco lepší. Každopádně my se přesuneme na dalšího člověka. Jako druhého člověka tady máme Quartix Games. Quartix Games se grafikou asi úplně nezabývá, protože tohle, budu upřímný, tohle je katastrofa, ale zároveň miluju, že prostě je to něco, co si jen tak nevidí, takže zase to svoje kouzlo to samozřejmě má, nicméně uprav si to, kámo, a je to logo prostě, kdyby to aspoň bylo Minecraftové písmo a tady by bylo trochu víc té zelené v pozadí, tak už ti to sedí a neřekl bych ti na to nic, nicméně prostě logo a grafika nesedí a ten nápad celkově je trošičku špatný a víš se nejhorší, že tady jdou vidět ty přetahy, kdyby to aspoň bylo v jedné barvě, tak by to bylo super, ale to je čistě jenom moje věc. Co se týče samotných náhledovek, tam už je to zase úplně jiná, většina je stejných, některé jsou podobné, některé jsou tematicky úplně jiné, zkus je trošičku více zesynchronizovat, snaž se prostě více přiblížit těm tématikám a věřím, že to určitě bude vypadat o něco líp. Vidím prostě, že tady máš i videa z Inter, jo, že tady máš nějaké outra, ale to lidi nezajímá. Lidi zajímá prostě celkový obsah videí a to je to důležité. A k tomu obsahu se právě teď dostáváme. Ten obsah není vůbec špatný, ale myslím si, že by mohl být o něco lepší. Každopádně časem se člověk učí, já mám zrovna co říkat, od nového roku plánuju ty videa trošičku úplně celé překopat, ale to zase, jak říkám, je už moje soukromá věc. Za tebe můžu říct jedno,
drž se toho, ale vylepši to. A neskazíš nic. Každopádně hodnocení kanálu, taktéž jak u minulého kanálu, akorát trošičku ta grafika, jo, zase opět, musím ti trošičku ubrat. Tady ale si myslím, že 8 z 10 je docela krásné číslo. Jo, já si myslím, že na konec roku v celku úplně v pohodě. Jo, v pohodě. Každopádně my se přesuneme na dalšího, který samozřejmě byl nedočkavý. A máme tady kanál číslo 3 jménem Arsen. Arsen je velice nedočkavý kluk. A řeknu vám jednu věc. Toto samozřejmě je jedno z těch nejhorších, když tady přijde nový člověk, neověří si nějaké fakta a potom to tak taky dopadá. Takže Arsene, teď mluvím přímo k tobě a jelikož ty seš úplně natěšený na nové hodnocení kanálu, což mě samozřejmě osobně také velice těší, tak ti musím říct, že co se týče spamování tvých zpráv, kdy bude hodnocení, jestli tam budeš na 100% na toto, mně stačí úplně v pohodě jedna jediná zpráva vždycky pod poslední díl hodnocení, napsat, můžu být příště a čekat jenom, až bude nový díl. Každý nový díl vychází vždycky poslední den v měsíci, letos to vyšlo opravdu nádherně, že vždycky to vyjde na Silvestra, takže dneska jsem se celkem jakože držel, abych tě tady vůbec do toho seznamu dal, zdali si to vůbec za ten spam zasloužíš, ale řekl jsem si, že když ještě furt jsou takové ty méně vánoční svátky a dneska navíc máme ten poslední den v roce, tak jsem se rozhodl teda, že ti tady dám, ale za normálních okolností bych ti tady nedal už za ten spamming, jako nezlob se na mě, ale udělat video s minutou ticha pro významného sportovce a ty mi potom začneš spamovat hodnocení kanálu, to je trošičku pod úroveň. Nicméně v potaz, co se týče hodnocení, to mi nebude, jenom je to moje takové upozornění. Za normálních okolností bych se k tomu vůbec nevracel, ale co se tebe týče, tak tam budu muset. Máš štěstí, že jsem tady vystavený mezi těma čtyřma. To mě velice těší tady toto. Takže trošku si to u mě napravil, ale jestli ti můžu poradit, toto s tím spamem už nedělej, protože já jsem takový, že ti to řeknu upřímně a nejsem ještě tak hnusný, ale jsou youtubeři, kteří prostě tě doslova pošlou někam a to už potom, neříkám, že to je úplně nepříjemné, ale není to zrovna dvakrát příjemné. Já vím, trošku se to protiřečí, ale bohužel. Každopádně my jsme tady o to, aby jsme teda konečně zhodnotili ten tvůj kanál, aby jsme ti splnili přání a já to mile rád udělám. Teda zase jednu toho, že myslíš, že už to dělat nebudeš. Tak co se týče samotné grafiky, můžu jenom pochválit, za mě prostě grafika sedí v pohodě. Jediné, co by s tebou možná udělám, ale to je čistě můj dojem, je třeba ty písmenka, ty hrany obtáhnout černou. Jo, zabor se zpátky do té grafiky, kde si vytvářel a udělej si tady obtah. Stačilo by ne ze všech stran, ale tady z té přední strany udělej černý obtah těch písmen, aby šlo lépe přečíst ten Arsen a myslím si, že to už bude dokonalé a nebude to chtít nic ani víc. Prostě to je za mě jenom takový tip, co bys mohl udělat a myslím si, že to bude vypadat dobře. Jenom prosím to nedělej v malování, ale udělej to v tom programu, kde se udělá ten návrh. Díky moc. Co se týče samotných videí, ta grafika je samozřejmě jednoduchá, týká se to přímo tematiky videí, což je samozřejmě v pořádku, ten potenciál tam je a já věřím, že to dotáhneš ještě dál než si teď. Co se týče 9 odběratelů, nevěš hlavu. Já jsem na 9 odběratelech byl skoro 3 měsíce. V pořádku a vidíš, kde jsem dneska, jo, 720, ale samozřejmě díky těm, kteří mě podporují. Stejně tak i ty. Co se týče samotných obsahů, krátká videjka, výstižná, přímo tematická, přesně podle názvu a tak to samozřejmě má být. Za mě hodnocení tohoto kanálu je zcela vysoké a na to, že máš 9 odběratelů, tak si myslím, že jsi celkem podceněný kanál, což je samozřejmě velká škoda. Takže za mě máš krásných 10 z 10 a myslím si, že za dnešek je to asi nejlepší hodnocení, co tady bude. Ale nenechme se úplně zhazovat, protože je tady kanál, který překonává všechny kanály, překonává i mě a zaslouží si být v tomhle výběru, protože ten dotyčný chudák, no, neříkám, že chudák, ale až zjistí, že jsem na něho dělal hodnocení, tak to bude něco, každopádně o tom se dozvíte až na konci videa. Takže za mě hodnocení opět opakují 10 z 10 a myslím si, že můžeme jít dál. Každopádně pamatuj s tím spamem, není to dobrá věc. Jako další je tady samozřejmě Nej Roblox. Už teď můžeme poznat, že se opět jedná o mladšího nějakého kluka, protože pochybuju, že to bude holka, nicméně grafika je opět povedená, jeden odběratel,
Nebudeme si lhát, bez tak ti to dal tvůj kamarád, nebo je to přímo tvůj odběr. Neboj se, taky jsem to dělal, ale časem se naučíš, že to není správné. Nicméně, grafika je v pořádku, jméno jako v pohodě, nic ti neberu. Co je ale horší, už jsou ta videa. Tady žádná nejsou, tady je cizí zeď, tyjo, která vyšla prostě před jedním dnem a má to 2 zhlédnutí. Kamo, takhle. Najdi si content, který budeš točit. A sleduj prostě ten content tak, jak to bude. Když se to bude chytat, bude se to chytat. Když se to nebude chytat, nebude. Nic se neděje, prostě zkusíš si to, musíš zkoušet všechno. Já také zkouším všechno, já už dokonce i vím, co lidi nejvíce baví. Dokonce jsem si udělal celou statistiku za celý tento rok 2021. Takže od ledna už budu točit čistě tuto tematiku, protože vím, že ty lidi to bavilo. A vím, na čem můžu stavět. Radím tobě totež. Najdi si určitý cíl. Udělej si takhle. Udělej si těch tematik víc. A tak ta vlastně, která bude se vyzdvihovat, na které to bude vlastně záviset co nejvíc, tak te se drž a tu nejvíc vylepšuj, protože věř mi, že ono se ti to časem hodně vrátí a věř mi, že ty čísla, které pak následně uvidíš, budou opravdu super. Pokud samozřejmě nebudeš teda nastavený čistě na čísla jako Pantary, případně Fizi, to je potom samozřejmě velice špatně, protože ty bys to měl hlavně dělat s láskou a to je to nejdůležitější, proto mě samotně baví, když můžu hodnotit ostatní kanály a prostě vyzdvihnout je nahoru a říct, že to je to, co by měli dělat. Samozřejmě pokud vás zajímá, kým jsem se inspiroval, já těch lidí je víc, ale já jsem třeba zhlédnul celou sérii od pana Nejfejka, toho pravého Nejfejka, celou sérii hodnocení kanálu, psal jsem si všechny body, které vždycky říkal a ty, které se zhodovaly, už jsem pak nepsal, protože ty body většinou byly furt stejné a podle těch bodů jsem si sestavil potom kanál a věřte mi, že to vážně funguje. Ti lidi potom více na ten kanál klikají a to je to důležité. Takže to jenom takhle krátce k tomu. No a teď jdeme na zlatý hřeb dnešního večera. A náš zlatý hřeb dnešního večera není nikdo jiný než pan Kelvin, který prostě si to zaslouží. Pokud jste to nevěděli, tak pro pana Kelvina dělám dokonce i grafiku na videa, to znamená, že mu dělám miniatury. A jenom tady z těchto videí vám můžu říct, které jsem dělal. Zrovna tyto dvě, ne, tuto dělal ještě kolega, ale tuhle jsem zrovna dělal já, jo. Tady když si projedem, tak tuto jsem udělal já. Jo, většinou dělám na ty Kelvinoviny, ale tak to není úplně podstatné. Podstatné je to, že tenhle člověk mě zaměstnává jakožto grafika, to byste měli vědět, protože dříve či později byste se to stejně dozvěděli ze streamu, kde samozřejmě bych měl později a možná i vystupovat, pokud se zadaří. Nicméně, co chci říct, grafika, logo sedí prostě parádně, tenhle člověk už nějakou dobu je na Twitchi, je to převážně streamer, sem dává nějaké ty záznamy z videí, můžete vidět, že sledovanost je opravdu velká. Tenhle člověk si opravdu zaslouží prostě poctu. Protože ta grafika těch videí je úžasná, jo, postupně také, vidíte, můžu začít, klidně vám to ukážu, jak začíná, prostě obyčejné grafiky, které byly v pohodě, jo, pak si našel určitý styl, kterého se držel, to je právě že důležité, no a pak postupem času vylepšoval, prostě snažil se najít nějaké lepší a lepší grafiky, jo, já osobně první, kterou jsem udělal, byla tady na hru Divur, pak jsem udělal tady na In Silence a od té doby to jelo. Tohle byla moje. No a potom se samozřejmě našel nový typ. Ten začal tady, to už dělal kolega. No a od té doby vlastně jsme jeli. Od té doby prostě jedeme. Snažíme se přizpůsobovat, aby grafika byla neustále stejná, aby to prostě ladilo. A můžete vidět, že teď těch posledních asi 12 videí minimálně prostě už sedí a je to super. Tenhle kanál za mě rozhodně, co se týče hodnocení, 10 z 10, dal bych moji 100 z 10, kdybych mohl, protože tenhle kanál prostě si to zaslouží. Ještě nedávno pamatuji, když měl necelé 3000 odběratelů a podívejte se, během pár týdnů a prostě už má přes 7000, to je opravdu neuvěřitelné, jak tento člověk roste a věřím, že do budoucna těch 100 000 bude mít úplně s přehledem. Takže to jenom takhle krátce k tomu, tenhle člověk si to nesmírně zaslouží a myslím si, že už dávno měl být v hodnocení. Sice jsem o něm už dělal samostatné videjko, ale řekl jsem si, že do hodnocení kanálu jako YouTubeových ho to určitě dám. A tímto bych vám chtěl všem poděkovat za krásný rok 2021, byli jste úžasní, stejně tak i lidé v tomto hodnocení. Doufám, že jsem nikoho opět neurazil, byl bych strašně moc nerád, určitě mi váš názor napište dolů do komentářů, přečtu si jej rád. A budu moc rád, když se tady sejdeme společně v novém roce 2022, takže tímto vám přeji všechno nejlepší do nového roku, hodně štěstí, hlavně to zdraví lidi, prosím, hlavně to zdraví, aby jsme se tady mohli v pořádku zase po novém roce v klidu sejít. V
tuto chvíli se s vámi loučím a v novém roce sa majte. Čau.